Takže ahoj lidi, zdraví vás H646 u prvního dílu ze hry SFGame. A já bych sem chtěl dodat, budu točit let's play tady z toho a ještě s tím Derwinem, Survival Games a ještě různý videa, prostě CTM mapu a já nevím co všechno, takže můžete ještě pod tohle video napsat, co byste chtěli za CTM mapu v Minecraftu, jakože nějakou tu super style. Ale, no vlastně nepište to tam, já už jsem vlastně blbej, jo, já jsem se rozhodl, že natočím Inferno Mines, takže to tam nemusíte psát. Takže tady vidíte, jaký mám věci. Myslím, že jsem docela dobrý. No, takže ve zbrojírně včera v obchodě už jsem byl. Takže tak. Arena už jsem taky byl, takže myslíte tady na té postavě, takže to je prostě moje hlavní postava. No a já nevím, co bychom mohli vylepšit štěstí. Co chceš? No, tak takhle vidíte velké uši na S18 hraju, takže s18.sofigame.cz. No tak my se vrhneme do podzemí. Na koho se to vrhne? Můžete mi když tak psát, na koho se, na jakém světě, aby se mám na koho zaútočit, prostě z podzemí. Já asi nejvíc dávám toho surového lupiče. Si myslím, takže no nepodařilo se nám to, takže se protočíme. Nemáme elite, kurník. No, takže jdeme na další postavu, tady si zadáme quest. Quest. Takže teďka jsme na postavě Black Magic 01, kterou mi vypůjčil kamarád. Je to 106, tady máte jeho věci. No dobrý, tady má elíky. Taky dobrý, to já jsem na to už byl se zbrojírně. Že to nás nechce vymyslet. Byčky mu radši, jo, ona ani žádný nemá, takže dobrý. No tak já nevím, co by se mu mohlo vylepšit. Co by se mu mohlo vylepšit? No. Ok. Přeinteligentně mu vylepším, no. Proč se nedá výdrž, pane bože? Když to obratky. No, já mu to změním. Protože by měl víc životů přece, no, takže jeho postava, a teďka se vrhneme do arény. Nějakýho Sokol 1. Var. Takže nás porazil. Doprčit. Takový kritik jsem ještě nezažil. No. Takže do podzemí jdeme. A asi na draka temnot mám ukrčit. Tak. Takže jsme nepadali. A počkat, se kouknu. Hodil něco do záchoda. Nemám peníze. Cože? No. Takže dáme nějaký úkol. Teďka jsme na s19.sofgame.cz. Jo, zapomněl jsem tady ten Black Magic, to je S6. A tady je s19.sofgame.cz, to je Negisek. Těch Originals a máme tady, takhle vám ukážu věci. Tady je můj kanál, tady mám lektvary, tady mám cokoliv, už mi to stojí docela dost, jakože jsem 22. No na tohle jsem si šetřil, kurník. No to jedno, zautočíme. Na nějakého spisovatelka Marita, která nás asi porazí, protože má docela dost velkou, no. Jo, je dole, takže máme štěstí. Takže dobrý. A teďka půjdeme do podzemka. Asi Yetiho. Zkusíme Yetiho.
Odborník. Proč mi dává krytky? Proč mi nedává krytky? No, přeskočíme to, prohráli jsme, takže si dáme quest, takhle. A teďka jsme na s4.sfgame.cz na Lokikovi a ty vole. Tady si musím zlepšit věci hodně. No, takže vidíte mý věci, tady vidíte, kolik mě to stojí, mám elíky nějaký, mám zvíře mám a ze cechu bojovníci za svobodu. Dobrý cech napsala. Jo, a ještě ukážu tady. Tady to je druhý účet toho mýho kamaráda Black Magica, jak vidíte má docela jakože hodně dobrý epiky, myslím na 28. No na dobrý věci, takže. Teďka se koukneme do arénky. No, zase jsme prohráli, pane bože. Proč vždycky prohrávám? Jo, mám docela špatnou, no. Počkej, jsem 66 000, jo. A první tady jsou 300, houbičkáři. Asi teda, jo, houbičkáři. No, takže mám co dohánět, což je asi nedoženu, že jo. Možná si založíme ještě nějaký účet z nesvěcené. No, tak smrtku určitě nedáme. No, a já si možná myslím, že by tady to vyměním. Že to bude asi z toho dílu se Fegame všechno. A no, tak já se s vámi rozloučím pro tento díl. Takže ahoj.